Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný prvomájový středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Ačkoliv máme sváteční den, většina z vás nepracuje, užívá si krásného volna, tak samozřejmě my naše pravidelné zprávy nevynecháváme a v dnešních zprávách se podíváme jak do USA, tak do Německa, trošičku se mrknem i do Japonska a pokud nám zbyde čas, tak se podíváme na mezinárodní situaci a to s ohledem právě vše na Českou republiku. Když se pustíme do dnešních zpráv, tak mi dovolte jenom pár slov k tomu, co se nyní děje na naší tuzemské politické scéně. Všichni jste si všimli z mainstreamových i veřejnoprávních médií zpráv o tom, jak Českou republiku navštívila šéfka Evropské komise Ursula von der Leyen, jak se promenádovala po Karlově mostě, setkala se například s premiérem Fialou, setkala se i s Vítem Rakušanem a nás zaplavují zprávy o tom, jak je to úplně skvělé, že jsme vstoupili do Evropské unie, jak jsme se posunuli. Dokonce pirát Hřib se pochlubil tím, jak díky Evropské unii nakoupila Praha trolejbusy, jako kdyby tady před rokem 89 žádné trolejbusy nejezdily. A podobně. Co mě ale zaujalo, tak krátká zpráva na Twitteru premiéra Fialy, který se nechal i vyfotit s německým prezidentem Frankem Walterem Steinmeierem, kde tedy hovořili o tom, o nějaké té bezpečnostní spolupráci a pozor, hovořili i o energetické bezpečnosti. Prosím vás, jak ta energetická bezpečnost vypadá? Já jsem neskoukal na českou televizi, kde byla reportáž o tom, jak samozřejmě Němci, protože se odtrhávají úplně od plynu, tak jak ty plynovody a ta celá infrastruktura, jak je z více jak 90% kompatibilní i s dodávkami a distribucí vodíku. Tak jsem si říkal prýma, Němci budou mít vodík, budou skvělí v roce 2045, budou tedy úplně neutrální. Jenom mi tam nesedí pár takových technických věcí. A to nemusí být člověk ani odborník. Za prvé, když teda odstavili Němci jaderné elektrárny a vypínají uhelné elektrárny, kde pozor, novinka, ty uhelné elektrárny, které oni vypnou, tak oni je chtějí stavět na Ukrajině, Němci, takže to je taková novinka, tak mě tam trošku nesedí nebo nesedělo až do konce té reportáže to, jakým způsobem chtějí Němci ten vodík tedy produkovat, vyrábět. No, Němci to vymysleli skvěle. Namísto vlastní výroby vodíku, kterou plánovali teda mimo jiné i právě na Ukrajině, tak postaví jeden terminál v Hamburgu a v Hamburgu tedy bude překladiště dováženého vodíku. Výborně. Výroba vodíku je neuvěřitelně nákladná věc. Vodík je samozřejmě mnohonásobně dražší než plyn. To snad nemusím každému říkat. A vzhledem k tomu, že Němci budou ten vodík dovážet, tak si za něj pěkně připlatí.
Tudíž ten argument, nebo i ten argument, že vodík budou potřebovat i pro, řekněme, továrny a já nevím, pro další prostě industriální sféru, tak tam mi taky časově nesedí, protože do roku 2045, a oni to zvládnou si myslím do 2 let, tak žádná industrializace už v Německu nebude. Takže to tedy k Německu. A teď Česká republika. Německo všechno vypnulo. Německo spoléhá na větrníky a soláry a tedy na dovážený vodík. Nebudeme se teď bavit o závislosti Německa na tom či onom. Každopádně Česká republika a další země, další státy staví jaderné elektrárny o 106, nebo je dostavují. Já chci tady jenom upozornit, že Česká republika bohužel při tom vstupu do té skvělé Evropské unie se jako jeden z mála států, z mála členských států z Lisabonské smlouvy v podstatě nevyjednala vůbec žádné výjimky. Lisabonská smlouva totiž to převádí spolurozhodovací účast nad energetikou i na Evropskou komisi. A Česká republika tím, že si nevyjednala v tomto oboru nebo v té energetice žádnou, ale vůbec žádnou výjimku, tak my zaplatíme dostavbu jaderné elektrárny. My samozřejmě budeme produkovat dále levnou, protože jaderná energie je nejlevnější, nebo jedna z nejlevnějších, tak budeme produkovat jednu z nejlevnějších energií, který už teďkon máme samozřejmě nadbytek. No a tuto energii nám krásně Němci seberou. A je jedno, jestli přes Lipskou burzu nebo další podvody. Zkrátka dobře, je čím dál tím více znatelnější, že vše, do čeho se zde investuje a to, co se zde postaví, tak se staví v zájmu Němců, nikoli v zájmu našem. Už teď ty transformační stanice, které jsou na hranicích a různé ty převaděče a já nevím, technologicky samozřejmě to neumím úplně přesně popsat, protože já nejsem na tohle sto odborník, ale to ani nemusím být. Tak my už několik let samozřejmě za tu infrastrukturu, to, aby do Německa šla naše tuzemská elektřina, tak platíme my. My z našich daní jsme nechali, tedy jakožto Česká republika, vystavět právě tu infrastrukturu. My platíme za její údržbu, my platíme za její provoz. Němci si to prostě jenom berou. Jestli za spotové ceny, nebo za jaké jiné podvodné ceny, to už je otázka jiná. Každopádně do budoucna to vidím osobně tak, že my budeme otročit stále více na Němce. Takže to je pro úvod, protože pokud se Frank Walter Steinmeier, který tuším, že to bylo v roce 2014, do médií vyjádřil tak, že by bylo dobré zaútočit na Rusko jadernými bombami, a podporoval už v roce 2014 tedy otevřenou válku s Ruskem. Pokud se tento člověk dohodne s Fialou, s Petrem Fialou na takzvané energetické bezpečnosti, tak samozřejmě je jasné, koho se ta bezpečnost týká. My
to rozhodně, dle mého názoru, nejsme. Tak, pojďme na první zprávu. Začneme Amerikou, protože Amerika nás ovlivňuje samozřejmě ať už přes Německo nebo napřímo velice. Zajímavý je další, řekněme, jsou další interview nebo rozhovory Tuckera Carlsona, který udělal ten nejsledovanější rozhovor snad na světě s ruským prezidentem Vladimírem Putinem. Nyní Tucker Carlson vyspovídal Alexandra Dugina. Lidstvo je na cestě k transhumanismu. Alexander Dugin v rozhovoru s Tuckerem Carlsonem vysvětlil, jak na západě, tam spadá Global Agenda, Klaus Schwab, Silicon Valley, američtí demokraté, levicové strany v Evropě a tak dále, je proces individualizace posouván stále dále, dokud lidstvo nedospěje k transhumanismu. V současnosti se bojuje o pohlaví, rodinu a národ. Alexander Dugin je médii často označován za strůjce Vladimíra Putina. Faktem ale je, že Dugin není ani Putinovým blízkým důvěrníkem, ani oficiálním poradcem. Navzdory mnoha předsudkům, které se vůči němu šíří v mainstreamových médiích, se americký novinář Tucker Carlson s Duginem setkal. Dugin je především spisovatel, myslitel a autor. V USA byly Duginovy knihy Bidenovou administrativou zakázány a také je v Americe již nekoupíte. Proč jsou jeho myšlenky tak v uvozovkách nebezpečné, že jeho knihy byly v anglicky mluvících zemích zakázány a dokonce i jeho dcera byla zavražděna? Dugin začíná vysvětlením, že na západě byl individualismus součástí osvícenství a revolučního osvobození a protestantismu. Bylo to jakési osvobození od představ kolektivu. Tento proces byl někdy namířen proti katolické církvi, někdy proti tradiční kultuře, jindy proti národnímu státu nebo v polovině 20. století jako boj mezi liberalismem a fašismem a komunismem. Po pádu Sovětského svazu existoval pouze liberalismus, tedy individualismus. Tak mluvil o konci dějin například Francis Fukuyama. Všechny ostatní ideologie se zdály ztracené. Liberalismus však pokračoval. Nyní je genderová otázka řešena tak, aby byla individualizována i z hlediska pohlaví. Tato otázka je zejména na západě posouvána stále dále. Víme všichni. Lidé ztrácejí náboženské, národnostní, kulturní, rodinné a jiné vazby na skupiny tvořící identitu. Na konci procesu se dostaneme k individuální otázce, zda se jedinec stále vidí jako lidská bytost. To otevírá dveře právě transhumanismu. Momentálně jsme ve fázi, alespoň na západě, ve které se kromě genderu loučíme i s ideou národního státu a rodiny. Tento proces je ale především fenoménem anglicky mluvícího a západního světa. Lidé se již dávno vzdálili klasickému liberalismu a přešli k nové formě liberalismu, kde se již nesoustředí na přání většiny, ale na přání menšin. Nová myšlenka spočívá v tom, že menšiny drží většinu velice pod kontrolou. Nový liberalismus a individualismus jsou natolik zvrácené a prosazované, že se staly nátlakem a nyní se staly určitým druhem totality. Je zarážející, že téměř všechny hollywoodské filmy, které jsou zasazeny do budoucnosti jako science fiction, ukazují lidi jako myšmašové bytosti v jakési umělé matrici, v níž se snoubí lidská a umělá inteligence. O jiných vizích, jako je rodina a kultura, je vidět jen málo. Je totiž důležité si uvědomit, že dnešní science fiction je často vnímána jako inspirace pro cestu vpřed. Tak a nyní se podíváme na další závažné téma, svoboda slova a peníze pro Ukrajinu.
Biden podepsal miliardový balíček pomoci a TikTok bude možná v USA zakázán. Biden podepsal zákon na podporu Ukrajiny, Izraele a Tchajvanu, který také zahrnuje možný zákaz sítě TikTok v USA. V rámci významného kroku zaměřeného na posílení podpory pro Ukrajinu při řešení problému národní bezpečnosti a sociálních médií podepsal Joe Biden ve středu účet za válečnou pomoc ve výši 95 miliard dolarů. Návrh zákona obsahuje ustanovení na podporu Ukrajiny, Izraele a Tchajvanu a také ustanovení, které by mohlo vynutit prodej nebo zákaz populární platformy sociálních médií TikTok ve Spojených státech, jak uvádí server Breitbart. Podpis zákona znamená vyvrcholení dlouhého a sporného boje v Kongresu o poskytnutí pomoci, takzvané pomoci Ukrajině, která je v konfliktu s Ruskem. Prezident Biden uvítal snahu obou stran o schválení legislativy a zdůraznil potřebu rychlé akce uprostřed eskalujícího celosvětového napětí. Balíček pomoci v celkovém objemu 95 miliard dolarů obsahuje rozsáhlé prostředky na obranu Ukrajiny před takzvanou ruskou agresí. Očekává se, že tato pomoc bude zahrnovat schopnosti protivzdušné obrany, dělostřelecké granáty, obrněná vozidla a další zbraně na podporu ukrajinských sil, které čelí právě rostoucím výzvám v konfliktu s Ruskem. Existují však obavy o dlouhodobou udržitelnost obranných schopností Ukrajiny, zejména s ohledem na pokračující ztráty a poškození klíčové infrastruktury. Přestože tento balíček takzvané pomoci představuje pro Ukrajinu důležité záchranné lano, zůstává otázka, zda bude země schopna udržet své obranné úsilí a získat další podporu v budoucnu, což momentálně tak to nevypadá. Jedním z klíčových ustanovení zákona je opatření zaměřené na platformu sociálních médií TikTok, vlastněnou Čínou. Ustanovení vyžaduje, aby byl TikTok prodán nebo čelil zákazu ve Spojených státech s odvoláním na národní bezpečnost a soukromí. Tento krok odráží rostoucí znepokojení mezi zákonodárci a tvůrci politik ohledně vlivu zahraničních technologických společností a jejich nakládání s uživatelskými daty. Přidání ustanovení o TikToku podtrhuje závazek Bidenovy administrativy řešit národní bezpečnostní hrozbu, které představují zahraniční platformy. Opatření odráží širší snahy o takzvanou ochranu amerických zájmů a ochranu před potenciálními riziky spojenými s šířením platform sociálních médií. Zatímco návrh zákona se primárně zaměřuje na pomoc Ukrajině a řešení problému národní bezpečnosti, ustanovení zaměřené na TikTok vyvolalo debatu a otázky o budoucnosti této populární aplikace ve Spojených státech. Kritici tvrdí, že opatření by mohlo mít dalekosáhlé dopady na svobodu projevu a digitální soukromí, zatímco příznivci tvrdí, že je nezbytné chránit zájmy národní bezpečnosti. V Evropě takovouto rétoriku nejsilněji vede česká eurokomisařka Věra Jourová. TikTok je totiž prý návykový, a tak i Evropská unie zahajuje vyšetřování z důvodu dopadů na duševní zdraví u mladých. Regulační orgány Evropské unie zahájily vyšetřování populární aplikace pro sociální média TikTok kvůli obavám z procesu ověřování věku společnosti a návykových funkcí. Tento krok je reakcí na varování Evropské unie o možných pokutách za to, co regulační orgány považují za návykové prvky v TikTok Lite, což je jedna z verzí populární aplikace. Těžištěm vyšetřování je čínská mateřská společnost TikTok, ByteDance,
která je obviněna z toho, že neprovedla adekvátní posouzení a rizik pro nové funkce v TikTok Lite. Mezi tyto funkce patří program odměn, který uživatele láká na dárkové karty na sledování videí, jak uvádí The National Pulse. Regulátoři Evropské unie tvrdí, že tento program dárkových karet může porušovat evropské zákony, protože motivuje uživatele k tomu, aby trávili delší dobu v aplikaci, což by mohlo zvýšit závislost na sociálních sítích, zejména u dětí. Kromě toho se objevily obavy ohledně dopadu TikTok na duševní zdraví uživatelů. TikTok, který nebyl shledán v souladu s právními předpisy Evropské unie o digitálních službách, má lhůtu do 23. dubna na předložení komplexního posouzení rizik Evropské komisi. Dodatečné dokumenty se očekávají do 3. května. Nedodržení může vést k sankcím ve výši až 1% ročních příjmů společnosti TikTok s dalšími denními sankcemi až do výše 5%. Jak TikTok proplouvá těmito regulačními výzvami na obou stranách Atlantiku, jeho budoucnost zůstává nejistá, s významnými důsledky pro globální prostředí, sociálních médií a digitální správu. A nyní zpráva, kterou vám mainstreamová média rozhodně nepřinesou. Nyní totiž už je veřejně známo, USA tajně zásobují Ukrajinu raketami dlouhého doletu. Dodávky zbraní vyvolávají obavy z eskalace a mezinárodních dopadů. Nedávné zprávy potvrzují, že Spojené státy tajně dodaly Ukrajině rakety dlouhého doletu, což znamená významnou eskalaci konfliktu s Ruskem. Americký představitel, který si přál zůstat v anonymitě, odhalil tuto vojenskou pomoc ve zprávě agentury Reuters ve středu 24. dubna, jak uvádí The European Conservative. Tudíž není to žádný fake, je to přímá zpráva agentury Reuters. Armádní taktické raketové systémy s dosahem 300 km se zkratkou ATACMS jsou součástí balíčku vojenské pomoci v hodnotě 300 milionů dolarů schválenou prezidentem Bidenem 12. března. Podrobnosti o množství raket nebyly zveřejněny. Další balíček zbraní v hodnotě 1 miliardy dolarů schválený tento týden však zahrnuje další rakety dlouhého doletu právě pro Ukrajinu. Poradce Bílého domu pro národní bezpečnost Jake Sullivan na tiskové konferenci potvrdil pokračující dodávky raket dlouhého doletu v reakci na pokračující ruské útoky na kritickou ukrajinskou infrastrukturu. Předchozí dodávky zahrnovaly ATACMS středního dosahu distribuované na Ukrajinu loni v září. Navzdory počátečnímu odporu ze strany Pentagonu i Ruska byly obavy rozptýleny jednáním s Lockheed Martin ohledně nových raket. Od března Ukrajina použila rakety dlouhého doletu dvakrát, 17. dubna proti letišti na Krymu a proti ruským silám na jihovýchodě Ukrajiny. Zatímco Kyjev slaví dodávku, objevují se obavy z další možné eskalace. Moskva rozhodnutí USA odsoudila a varovala před dalšími útoky na ukrajinské území na ochranu ruských zájmů. Ruští představitelé označili ujištění USA a Ukrajiny, že rakety nebudou použity proti ruským cílům za obzvláště cynické.
Rozmístění raket dlouhého doletu na Ukrajině zvyšuje napětí a představuje riziko širšího konfliktu s dopady mimo region. Moskva takový přístup považuje za provokaci, která by mohla ještě více prohloubit už tak napjaté vztahy mezi NATO a Ruskem. Mezinárodní společenství pozorně sleduje vývoj situace a je znepokojeno potenciálem další destabilizace a eskalace konfliktu v regionu. USA ještě zůstanem, protože průzkum uvádí, že příznivci Donalda Trumpa jsou nadšenější než kdy v historii. Podle průzkumu Economist YouGov jsou příznivci bývalého prezidenta Donalda Trumpa z nadcházejících voleb v roce 2024, které se konají tedy tento rok, 5. listopadu, nadšenější než voliči prezidenta Joe Bidena. Nedávný průzkum společnosti Economist YouGov zjistil, že ti, kdo hodlají hlasovat pro bývalého prezidenta Donalda Trumpa v prezidentských volbách v roce 2024, jsou mnohem nadšenější než lidé, kteří hodlají hlasovat pro prezidenta Joe Bidena. Průzkum se zeptal respondentů, jak moc jste nadšení z voleb v nadcházejících listopadových prezidentských volbách? Celkově 56% uvedlo, že je alespoň trochu nadšeno volit v listopadových volbách. Avšak pouze 26% z nich uvedlo, že jsou extrémně nadšení. 51% těch, kteří mají v úmyslu volit Bidena, se popsalo jako extrémně nebo velmi nadšené pro hlasování a z nich 31% uvedlo, že byli extrémně nadšeni. Pro srovnání, 63%, tedy těch, kteří hodlají volit Trumpa, se označilo za velmi nebo extrémně nadšené právě pro hlasování. 46 z nich uvedlo, že jsou extrémně nadšení. Dalších 16% uvedlo, že jsou poněkud nadšení a toto procento také odpovídá voličům Joe Bidena. Obecně platí, že republikáni jsou z hlasování nadšenější než demokraté, protože 54% uvedlo, že jsou buď extrémně nebo velmi nadšení hlasováním ve srovnání s 46% demokratů, kteří uvedli totéž. Průzkum také ukázal, že Trump a Biden se v listopadovém duelu, který bude zahrnovat i kandidáty třetích stran, shodně po 44%, ale stejně jako v předchozích průzkumech většina Bidenových příznivců, tedy 51%, oznámila, že hlasují většinou proti Donaldu Trumpovi, zatímco 47% uvedlo, že většinou hlasuje pro Joe Bidena. Většina Trumpových příznivců uvedla, že hlasovali převážně pro Donalda Trumpa, zatímco pouhých 32% uvedlo, že hlasovalo většinu proti Joe Bidenovi, což znamená jediné, že Donald Trump má procentuálně mnohem vyšší oblibu ve společnosti než Joe Biden. Průzkum navíc zjistil, že více lidí věří, že Trump vyhraje prezidentské volby než Biden bez ohledu na to, koho preferují. No a 42% oproti Bidenovým 35%. Nezávislí zastávají toto přesvědčení o dvouciferným rozdílem, tedy 42% k Bidenovým, 23%. Tak to byla zajímavá analýza předvolebních průzkumů v USA a jdeme hned na další zprávu. Trošičku se podíváme jen v krátkosti na další průzkum, tentokrát v Německu, protože drtivá nadpoloviční většina Němců vnímá práci Annaleny Baerbockové jako velmi negativní. Průzkum Sivej zadaný Focus Online odhaluje, co si většina občanů myslí o práci ministryně zahraničí Annaleny Baerbockové.
v Radě Evropy prohlásila, že jsou ve válce s Ruskem, tedy Němci. Urazila čínskou hlavu státu, urazila čínského ministra zahraničí a pohádala se s Netanyahuem. Průzkum Sivej, který zadal Focus Online s přibližně 5000 respondenty, odhaluje, co si občané myslí o práci ministryně zahraničí Annaleny Baerbockové. Na otázku, jak hodnotíte práci Annaleny Baerbockové jako ministryně zahraničí, 10% velmi pozitivní, 12% spíše pozitivní, 8% nerozhodnutý, 9% spíše negativní a 61% velmi negativní. Verdikt je tedy naprosto jasný. A zde jen stačí dodat, že Baerbocková byla minulý rok, když byla na česko-německých hranicích společně s českým ministrem Lipavským, tak oba dva tito ministři zahraničí byli v této oblasti vypískáni. Vít Rakušan napsal k dění v Německu: no a co, nic se nestalo. Nebo něco v tomto duchu. V Německu probíhají demonstrace. Jsou to demonstrace radikálních islamistů, o kterých jste se možná dozvěděli částečně i z mainstreamových médií. A nyní proběhla další demonstrace, byla to velká demonstrace islamistů v Hamburku, která volá po chalifátu. Já mám videozáznam, kde to přesně zaznívá, přesně. A skutečně tyto demonstrace nejsou ojedinělé. Islamisté jsou poslední dobou veřejně velice činní v Německu. Islamisté a muslimští fundamentalisté se setkali v Hamburku na velkém shromáždění. Tam požadovali ukončení německé diktatury hodnot, jak nazývají demokracii, a zavedení chalífátu. Velká fundamentalistická akce v hanzovním městě Hamburg minulou sobotu se tedy v Hamburku sešlo více než 1000 islamistů na akci organizované skupinou Muslim Interactive, jak uvádí mainstreamová NTV. Uráželi Německo jako diktaturu hodnot a opakovaně křičeli Takbír, Allahu Akbar. Vystoupili proti izraelsko-palestinské politice spolkové vlády a vyzvali k ukončení hodnot, které v Německu platí, jak informoval Die Welt. Mnozí účastníci demonstrace rovněž zvedli ukazováček, takzvaný Tavhid, a vykřikovali islámská a protiněmecká hesla. Jeden z řečníků pohrozil, že pokud se spící obr islámu probudí, německá média a němečtí politici budou hnáni k odpovědnosti. O tom informoval například server News. Já k tomu jen dodám, aby měl tedy Vít Rakušan představu o tom, jaký dopad mají tyto pro něj takzvaně nic se nestalo. No a co? Akce za dopad, tak dopad je takový, že Německo má ve všech velkých městech vyloučené lokality, že Německo samozřejmě bojuje s velkou organizovanou kriminalitou právě z těchto kruhů, že například berlínské podsvětí ovládá 12 fundamentalistických arabských rodin a podobně, ale pro pana Rakušana, no a co, vždyť se nic nestalo. Tak jdeme dál. Některé důležité dokumenty týkající se odstavení jaderných elektráren prý byly Robertovi Habeckovi ze strany Zelených a ministryni životního prostředí Steffi Lemke, taktéž ze Zelených, zatajeny.
Jestli si dobře vzpomínáte, vážení posluchači, tak my jsme měli, je to necelý rok dozadu, několik vysílání o tématu, které se týkalo obrovské korupce na ministerstvu hospodářství německém právě pod vedením Roberta Habecka, kde se profláklo doslova a do písmene několik věcí. Dvě nejdůležitější. Za prvé, že Robert Habeck v podstatě vůbec žádnou hospodářskou politiku nevede, ale vedou ji jeho náměstci a tým lidí, který má kolem sebe, což není nic neobvyklého, tak to funguje politika i u nás. Nicméně za druhé, a to už je důležitější, že tu politiku, tu takzvanou zelenou transformační politiku, právě diktují nebo předepisují německému ministru Habeckovi lidé jako Greichen, náměstek, kteří jsou v podstatě přímo účastněni v politických neziskových mezinárodních organizacích. V tomto případě to byla například nezisková organizace Agora Energiewende AG, která je přímo ovládána americkým BlackRockem. A tento skandál samozřejmě, jak se říká, na chvíli vyšuměl, ale nyní se vrací zpátky do veřejného prostoru a do médií. Podle zpráv z zpravodajského magazínu Cicero, který zveřejnil důležité dokumenty o vyřazení jaderných elektráren pro tisková média, měli ministr hospodářství Robert Habeck a ministryně životního prostředí Steffi Lemke zatajeny důležité informace, které hovořily proti postupnému vyřazování jaderných elektráren. Jak uvedla německá mainstreamová zpravodajská televize NTV, na obou ministerstvech panovaly rozdílné názory na pokračování jaderné energetiky. Někteří zaměstnanci měli pravděpodobně vážné obavy z výstupu a času výstupu. Některé relevantní informace se ale údajně k ministrům nedostaly, protože jim překáželi klíčoví zaměstnanci, kteří jsou pro postupné ukončení jaderné energetiky. V této souvislosti je zmíněno i jméno kontroverzního státního tajemníka Patrika Greichena. Habeck a Lemke proto museli odůvodnit brzké ukončení jaderné energetiky bez těchto informací. Otázka zní, udělali by tak, kdyby jim byl umožněn přístup k těmto dokumentům? To může být doslova velkou tragédií pro celé Německo, neboť ministři rozhodovali bez důležitých dokumentů. O tomto naprosto nedozírném skandálu informovalo mnoho tiskových orgánů, například Bild, Focus, NZZ a Weltwoche, ale ARD a ZDF mlčí a toto téma se neobjevilo ani v jejich hlavních zpravodajských pořadech. Takže to jenom, aby jsme věděli, kdo nám tady skutečně vládne, protože v České republice to nefunguje nijak jinak a jdeme na další zprávu. Současná německá spolková vláda dělá v oblasti energetické bezpečnosti vše naopak. Jaderný fyzik totiž říká, že 95% jaderného odpadu lze využít pro energetické účely. Zatímco současná vláda v Německu Německo od jaderné energie odstřihává a nechala dokonce vypnout jednu z nejmodernějších jaderných elektráren na světě, to byl ten Isar 2 v Bavorsku, jiné země právě s jadernou energetikou začínají. Zdá se, že nové reaktory budou nejbezpečnějšími a nejúčinnějšími zdroji energie na světě. Jaderné elektrárny byly nejen odstaveny, ale nyní jsou nenávratně demontovány.
Spolková vláda také o Velikonocích odstavila 15 uhelných elektráren. Jak jsme se nyní dozvěděli, chtějí je ale stavět na Ukrajině. Ministerstvo hospodářství Roberta Habecka také oznámilo, že postupně rozebere síť pro zemní plyn v celém Německu. Jiné země se naopak ubírají cestou energetické otevřenosti. Mnoho zemí staví nové jaderné reaktory a nedělají to jen z důvodu energetické účinnosti. Dělají to také z důvodu ochrany životního prostředí a klimatu. Novou formou jaderných elektráren jsou reaktory, jak je plánuje a staví společnost Dual Fluid. Německý jaderný fyzik Goetz Ruprecht totiž, jak informuje server News, říká: vyvineme nejbezpečnější a nejlevnější zdroj energie, jaký kdy existoval. A jedná se o zcela nový koncept od 70. let 20. století, který dokáže zvýšit energetickou účinnost až 10x. Jaderné reakce v reaktorech nového typu totiž umí recyklovat tzv. Jaderný odpad tím, že jej využijí pro další štěpení a tak pro výrobu další energie. Pokud Německo rozebere všechny jaderné elektrárny, kam by mohlo nové, ekologické a 10x účinnější reaktory umístit? Rozhodně nikam. Jisté však je jedno. V každém případě solární a větrné Německo přestane brzy hospodářsky existovat, pokud mu nebudou dodávat energie jiné státy. Jedním z nejvýznamnějších dodavatelů energie do Německa je také Česká republika. No a pěkně samozřejmě zadarmo. Každý Němec přijde kvůli protiruským sankcím a přechodu na zelenou energii zatím o 2,5 tisíce euro ročně. Mainstreamový televizní magazín Panorama ARD, což je veřejnoprávní televize, z 18. dubna 2024 pojednával o tom, že Němci mají v důsledku války na Ukrajině stále méně peněz do kapsy, a to hlavně odklonem od ruského plynu v důsledku protiruských sankcí. V magazínu Panorama se na akci se občan ptá politika Michála Krečmera, poslance Saska, kdy pro nás budou peníze. Otrávená odpověď s proti otázkou Michála Krečmera, který si asi neuvědomuje, že se na to může občan vůbec velmi dobře zeptat, protože jde o peníze z daní, které platí i politici. Tak mu odpověděl: jaké peníze chcete? Občan se ho dotázal, nebo mu tedy opáčil: na školy třeba, na infrastrukturu, na levnou energii. My všichni zde musíme platit za drahou energii, protože máme nejdražší ceny energií na světě. A tak vám říkám, že bych chtěl peníze na energii. Samozřejmě ta situace Německo-Česká republika je stejná, protože Fialova vláda vede téměř totožnou destruktivní politiku jako Německo. Naštěstí si ale Fialova vláda nedovolí sáhnout na jadernou energetiku. No, nedovolí si to proto, protože Němci tu jadernou energetiku z České republiky potřebují. Ne proto, že by mu šlo o zájmy České republiky. Německo odebírá mnoho elektrické energie právě z České republiky za absolutně bagatelní ceny. A i přesto jsou Němci již nyní nespokojeni. No, ono se není čemu divit, protože i Němci platí ceny energií právě, jak je určuje například lipská burza. Jaká bude jejich spokojenost poté, co budou zcela odstaveny plynové a jaderné elektrárny, se skutečně lze jen domýšlet. Tak. Jaderné elektrárny odstavené už mají. Uvidíme, jak to bude s těmi plynovými. Mimochodem, jenom k tomu taková poznámka. Brandenburg, což je město v Braniborsku, kam se stěhují
bohatí rozmazlení Němci, kteří sice volí pro multikulturalismus a volí tuhle tu destruktivní politiku, ale jsou sami tak arrogantní a mají tu, jak se v Německu říká, doppelmoral, tak v tomto liberálním marastu nechtějí sami žít, tak se právě začali stěhovat, a to docela masově z Berlína, s tím, že si vybrali právě město Brandenburg, které není ani zas až tak daleko a je i strategicky pro ně v podstatě nejvhodnější. Tak si představte, že Brandenburg přestal těmto nově příchozím zbohatlickým Němcům dávat, no, nebo ne město, ale ty společnosti energetické, nové smlouvy na dodávky energií, protože Brandenburg je na absolutním pokraji energetického kolapsu, protože rozmazlení zbohatličtí Němci z Berlína samozřejmě mají elektroauta a jedou tyhle ty nesmysly dále. No a v Brandenburg tím, že vůbec Braniborsko jako spolková země dlouhodobě čelí blackoutům velmi častým a vzhledem k tomu, že ta infrastruktura je tam velice špatná, tak nemůžou už nové dodávky pokrývat, takže ty společnosti nově příchozím lidem prostě nové smlouvy neuzavírají. Protože ten proud zkrátka a dobře nemají. Tak jdeme na další zprávu. Jak jistě víte, tak velice aktuální je otázka týkající se pandemické smlouvy WHO, kdy německé ministerstvo zdravotnictví, a opět se nám vrací na scénu ministr zdravotnictví Karl Lauterbach, tak chce podpořit novou pandemickou smlouvu WHO. Další kolo vyjednávání o pandemické smlouvě WHO se bude konat od 29. dubna do 10. května. O úspěšném hlasování chce aktivně pracovat parlamentní státní tajemnice na spolkovém ministerstvu zdravotnictví Sabine Dittmar. Zatímco stále více občanů a lékařů je znepokojeno a aktivisté za lidská práva vyjadřují obavy, Světová zdravotnická organizace WHO a některé vlády chtějí co nejrychleji pokročit v jednáních o pandemické smlouvě WHO a o mezinárodních zdravotnických předpisech, aby oba tyto dokumenty mohly být co nejrychleji přijaty a ratifikovány vládami. Německá spolková vláda v čele s ministrem zdravotnictví Karlem Lauterbachem, kterého všichni známe z dob covidu, patří mezi ty, kteří by chtěli proces posunout kupředu, jak informoval Deutsche Ärzteblatt. Němečtí představitelé podle všeho nemají obavy, že by byla narušena suverenita jednotlivých zemí. Co je v současné době při jednání kontroverzní, jsou otázky kolem patentů na vakcíny, transferu technologií a financování. Zde je požadováno, aby rozvojové země dostaly takzvanou pomocnou ruku, zatímco farmaceutické společnosti se obávají o své patenty. Jedná se ale o farmaceutické společnosti lokální a menší, protože má být vše zdarma, včetně patentů, technologií a výsledků výzkumu, předáváno nadnárodním velkým gigantům, které známe z dob covidu, můžeme jmenovat BioNTech, Pfizer, Moderna a další. V článku 18, který je velmi kontroverzní, je však vidět, že cenzorismus a kontrola stále více obepínají jak síť celou planetu. Píše se v něm mimo jiné. Citát: posílení dodržování veřejných zdravotních a sociálních opatření během pandemie a důvěra ve vědu a veřejnost, zdravotnické instituce, úřady a agentury.
No a mezi tím, co většina dekadentního západu mlčí a druhá taková ta část, jakou je třeba Česká republika, není vůbec informována o pandemické smlouvě WHO, tak samozřejmě důsledkem toho je, že lidé o tom ani neví, tudíž proti tomu ani moc neprotestují. Jiná situace je v Japonsku. Japonští občané totiž odmítají takzvanou pandemickou smlouvu WHO. Minulý víkend se v Tokiu sešli 10 000 lidí, aby protestovali proti pandemické smlouvě WHO, která by mohla posunout národní mocnosti ve prospěch globálních aktérů. Minulý víkend se 10 000 lidí z celého Japonska sešlo v tokijské čtvrti Ikebukuro na sérii shromáždění na protest proti pandemické smlouvě Světové zdravotnické organizace. Tato smlouva by přinesla významné vládní pravomoci z národních států na samozvané globalisty v případě, že by WHO vyhlásila takzvanou nouzovou situaci v oblasti veřejného zdraví, jak uvádí LifeSite News. Podle organizátorů shromáždění se na protestech proti WHO 13. dubna sešlo nejméně 19 000 lidí, ačkoliv přesný počet demonstrantů stále není znám, protože davy byly větší, než se očekávalo, a údaje hovoří o několika desítkách tisíc lidí. Demonstranti vyjádřili svůj nesouhlas s povinným očkováním, pandemickou smlouvou WHO a změnami mezinárodního zdravotnického řádu. Ty vyvolaly v Japonsku i mimo něj obavy ohledně posílení WHO na úkor japonské národní suverenity při přípravě na novou takzvanou pandemii. Demonstranti také vyzvali Japonsko, aby vystoupilo z WHO a vyjádřili pochybnosti o důvěryhodnosti japonských opatření v oblasti veřejného zdraví vzhledem k jejich vazbám na globální farmaceutické společnosti. Rostou obavy, že se tato takzvaná zdravotní opatření stala nástrojem budování totalitní společnosti. Demonstranti také kritizovali nedostatek odpovědnosti za prudký nárůst úmrtí souvisejících s očkovací látkou, tady je na mysli COVID-19, a požadovali, aby úřady k této záležitosti zaujaly stanovisko. Shromáždění zorganizovalo občanské sdružení proti pandemické smlouvě s podporou Světové zdravotnické rady VCR Japonsko. Mezi účastníky byli lékaři, historici, umělci a dokonce i online influenceři, jako je nezávislá japonská novinářka Masako Ganaha, která se neúspěšně pokusila udělat rozhovor s předsedou Světového ekonomického fóra Klausem Schwabem na setkání v Davosu v roce 2023. Tak a poslední zprávou u WHO ještě zůstáváme. Pandemická smlouva WHO hrozí potlačením lidských práv. Pandemická smlouva WHO a mezinárodní zdravotní předpisy hrozí, že v důležitých otázkách poníží lidská práva a státní suverenity. Se smlouvou WHO již nejsou lidská práva chráněna a základní práva jsou pozastavena. Právník Filip Kruse na slyšení v Evropském parlamentu varoval před důsledky pandemické smlouvy WHO a mezinárodních zdravotnických předpisů. WHO vytváří klasickou totalitní strukturu, aby zajistila a prosadila, aby národní ústavy států ustoupily v důležitých otázkách do pozadí. Pokud podrobněji analyzujete všechny mezinárodní zdravotní předpisy, najdete několik znepokojujících prvků. Za prvé, existuje mechanismus pro posílení postavení WHO a určitých skupin a tento plán neustále roste a expanduje. Tento proces může vyústit v to, že se konkrétní skupina nebo jednotlivec bude moci rozhodnout, zda existuje nebo neexistuje mezinárodní zdravotní hrozba a rozhodne o způsobu, jak na ní reagovat. Viz generální ředitel WHO, který jako jediný dostává pravomoc vyhlašovat pandemie celosvětově.
Navíc vše, co WHO v rámci takzvaných doporučení zveřejní, se dříve či později stane povinnou povinností. Kromě toho jsou v takovém režimu základní práva občanů omezována tím, že se nouzové zákony staví nad zákony států. V konečném důsledku budou také znatelně omezena občanská práva, pokud občané namítnou nebo nebudou chtít přijmout omezení svých práv. Navíc je tu cenzura a ovlivňování veřejnosti, takže nemůže proběhnout korektní veřejná debata. V dnešním vysílání jsem se dostal zhruba do 2/3 připravených zpráv, takže na další až v příštím vysílání. Ještě než se s vámi rozloučím, tak bych vás rád pozval na páteční vysílání, kde se budeme bavit o v uvozovkách reformě školství, a to z dílny ministra Beka, který v podstatě provedl příšernou věc, sebral školám, zřizovatelů škol a ředitelům možnost sami si zvolit vlastní postupy při výuce dětí a zavádí samozřejmě tvrdou ideologickou, zdůrazňuji ideologickou výuku, proti které není obrany. To vše s Míšou Šprinařovou Kubátovou v pátečním vysílání. Já se na vás budu těšit, budu se těšit na vaše jak zprávy, tak i na vaše telefonáty a mně nezbývá nic jiného, než vám popřát pěkný zbytek dne a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia. Mějte krásný 1. máj a